Dobrý den, je tu druhý týden roku 2016 a připraveno je zpravodajství Hlinecké kabelové televize. Ačkoliv se hlinečtí zastupitelé sešli na svém šestém řádném zasedání 14. prosince, nebylo to jejich poslední prosincové setkání. Vzhledem k tomu, že nebyla schválena koupě pozemku v areálu bývalé ETY za účelem zbudování průmyslové zóny, zvolal starosta Miroslav Krčil zastupitele hned na 28. prosince, tentokrát k 7. řádnému zasedání, kdy se koupě projednávala znovu, čemuž předcházel i seminář zastupitelů. Schůze zastupitelů se pro tentokrát přesunula do velké zasedací místnosti Hlinecké radnice vzhledem k tomu, že v multifunkčním centru probíhal jiný program. Po zahájení starostou Miroslavem Krčilem bylo nejprve přistoupeno ke kontrole zápisu z předešlého, tedy 6. řádného zasedání zastupitelů a následně byl schválen navrhovaný program zasedání. Poté již starosta Krčil přednesl hlavní bod programu, kterým bylo hospodaření s majetkem města. Pod tímto bodem se skrýval návrh na koupi nemovitostí v bývalém areálu společnosti ETA, který neprošel předešlým zasedáním. Připravena byla i podrobná projekce zmiňovaných a dotčených pozemků i variant řešení případných napojení na dopravní a energetické sítě. Dotazy k této věci zodpovídal pan Zavřel z územního plánování stavebního úřadu. Koupě pozemku byla nakonec schválena i přesto, že z 19 přítomných zastupitelů se 7 zdrželo hlasování. Pozemky pro průmyslovou zónu ale nakonec nebyl jediný bod programu, do kterého byl zařazen i návrh na podání žádostí o dotaci na rekonstrukci zimního stadionu v Hlinsku, konkrétně na dokončení tribún a šaten. Návrh na získání dotace z ministerstva školství byl jednohlasně schválen a schůze se tak dostávala do svého konce. Pondělní zasedání trvalo pouhou 3/4 hodinky, což je na hlinecké zastupitele obdivuhodný výkon, vzhledem k tomu, že zasedání minulé mělo bez pár minut 4 hodiny. Celý průběh schůze jsme z kraje týdne odvysílali na televizních obrazovkách a jako obvykle také zveřejnili na našem webu ahp.cz. Nový rok se v Hlinsku již mnoho let vítá dvakrát. Nejprve vesele a se sklenkou šampaňského, kdy si lidé přiťukávají na zdraví s úderem půlnoci a nikomu se ještě nechce spát. Po druhé 1. ledna ve 17:45 večer, kdy se hlinečtí obyvatelé scházejí na Betlémě i v přilehlých uličkách a oslaví příchod nového roku společně. Sem se nejvíc těší děti, protože mnoho z nich musí i na Silvestra včas do postýlek a někdy usnou dřív i ty, kterým by snad rodiče projednou dovolili zůstat vzhůru o něco déle. I v sobotu 1. ledna 2016 lákala do prostor památkové rezervace Betlém hudba, tentokrát to byla dechová kapela Hlinečanka. Novoroční návštěvníci si poslechli ji i další hudební vystoupení v podání Natálie Vašulínové a Zdeňka Kudrnky a občerstvit se mohli horkou medovinou, jejíž vůně k betlémským slavnostem už prostě patří. Starosta Miroslav Krčil zhodnotil minulý rok a popřál krátkým výstižným proslovem občanům i městu do roku nového. Chci vám popřát do nového roku 2016 samozřejmě hodně zdraví, ale především hodně pozitivní energie, protože pozitivní energii a dobrou náladu vám nikdo nikdy nemůže vzít. Hodně zdraví a mějte úspěšný rok. Potom už přišla chvíle rozzářených dětských očí i úsměvů dospělých. Ti všichni sledovali závěrečný velkolepý ohňostroj. Stovky lidí se snažili zahlédnout co nejvíce z barevné přehlídky pyrotechnických květů, tentokrát však nebyl ohňostroj kvůli mlžnému oparu vidět z kopců nad Hlinskem. Dokonce se světlice neodrážely ani v zamrzlé chrudince. Nic z toho však nedokázalo pokazit radost vesele a barevně přivítaného roku 2016. V sobotu 9. ledna může u vašich dveří v Hlinsku i na celém Hlinecku zazvonit skupinka dětí v pláštích a s korunou na hlavě, která vám zaspívá koledu My tři králové jdeme k vám. Půjdou v doprovodu člověka staršího 15 let, který bude mít na krku zapečetěnou kasičku s logem Charity na finanční dary pro potřebné a bude vybaven průkazem koledníka označeným opět logem Charity. Tří králová sbírka je největší celonárodní sbírkou na území České republiky. Jejím hlavním účelem je pomoci lidem, a to především lidem postiženým, nemocným, seniorům, matkám v tísni a dalším sociálně potřebným.
Desetina výnosu ze sbírky bývá pravidelně určena na humanitární pomoc do zahraničí. Děti v oblecích a s královskou korunou na hlavě budou chodit po obcích. Za zpěvu koledy Mitří Králové jdeme k vám navštěvovat vaše příbytky a počeštěnou zkratkou KMB latinského Christus Mansionem Benedicat, neboli Kristus žehnej tomuto domu, označovat dveře vašich obydlí. Do zapečetěné pokladničky s logem Charity mohou obyvatelé přispívat svými dary. Každý může přispět podle svých možností, každá částka se počítá. V loňském roce se v Hlinsku a okolí především díky vaší štědrosti vybralo 253 427 korun, což bylo téměř o 35 korun více než v předchozím roce. Ze sbírky jsme podpořili adopci na dálku v Indii, přispěli na nákup auta se speciální úpravou pro ambulantní služby a začali realizaci úpravy domu v Hlinsku především pro matky s dětmi, které se ocitly v tíživé sociální situaci. Na konci roku se turisté pravidelně setkávají, aby si popřáli nejen pevné zdraví, ale i spoustu šťastných kilometrů pro příští sezónu. Turisté z Hlinska se před 32 lety začali den před Silvestrem scházet symbolicky u filipovského pramene řeky Chrudimky. Postupně se k ním přidávali lidé z blízkého okolí, jako jsou obce Svratka, Kameničky, Jeníkov a mnoho dalších, ze kterých hvězdicovitě přicházejí do Polesí Stará Obora, kde říčka pramení. Nyní už to běžně potkáváme turisty z Pardubického kraje i kraje Vysočina, kteří přijíždějí do Hlinska nebo na Čachnov vlakem, jezdce na koních, kteří sem směřují z Vojtěchova, a cyklisty nebo běžce. I ty všechny láká Silvestr na Chrudimce. Od 10 do 15 hodin všechny příchozí vítal vlídný ohníček, mohli si koupit něco na opečení nebo se zahřát horkou medovinou. Mnozí turisté ale přesto neponechali nic náhodě a vybavili se na cestu i lahvinkou pro pozdější příbytek přímo na místě, vždyť pro mnohé z nich šlo o poslední společné setkání v roce 2015. Letos bylo připraveno 1000 účastnických diplomů, které Vladislav Bárta poměrně brzy rozdal, letošní návštěvnost odhaduje na 1300 lidí. Několik let je Silvestr na Chrudimce spojený s charitativní akcí zvanou Novoroční čtyřlístek, která se na přelomu roku uskutečňuje na mnoha místech po republice. Za 20 korun obdržíte samolepku se čtyřlístkem a za vybrané peníze se na různých místech budují bezbariérové cesty pro handicapované turisty. V loňském roce se u pramene Chrudimky vybralo 9 713 korun a jednalo se o čtvrtou nejvyšší částku v České republice. Akci Silvestr na Chrudimce pořádá Klub českých turistů Hlinsko ve spolupráci s městským úřadem a firmou Dalo. Hlinečáci vyráželi na pochod v 11 hodin od základní školy Reslova nebo mohli využít mimořádné autobusové linky, která odjížděla směrem k Lungitínu o 12:30 ze zastávky před Sokolovnou a vracela se ve 3:45 zpět do Hlinska. Víš, já nemůžu mluvit za všechny muže, ale já osobně jsem kretén z následujících důvodů. Co jí na to říct? Ztratil jsem mě. Ale pak, když už jsem odešel z toho večírku, tak mi ta otázka pořád vrtala hlavou. Nechce se mi totiž smířit s myšlenkou, že jsou všichni chlapi kreténi. Protože jestliže jsou všichni chlapi kreténi, no tak jsem kretén i já, že jo? A tak jsem o tom začal přemýšlet, proč si tohle o nás ženy myslí. Veleslavná one-man show Caveman potěšila během vánočních svátků hlinecké divadelní publikum v multifunkčním centru. Představení uvedené mimo pravidelné předplatné bylo jakousi odměnou za přízeň hlineckého obecenstva. Komedie byla dopředu dle očekávání vyprodána a pořadatelé museli na pondělí 28. prosince nabídnout ještě několik přístavků. One Man Show Caveman nesla podtitul Obhajoba jeskyního muže a většinu přítomných dokázala rozesmát až k slzám. Uklízet. Tak fajn. Já jsem ale méně soutěžný. Ne, já jsem daleko méně soutěživější než ty. Já ale rozumím ženským potřebám. Já ale rozumím ženský bolesti. No, to je možný, ale mě má paní učitelka radši. Hra Caveman, kterou napsal a na jevišti v Americe původně sám uvedl Rob Becker, představuje humorné přemýšlení o rozdílech mezi muži a ženami a o tom, jak tyto rozdíly vyvolávají často nedorozumění. O režii české verze se postaral režisér Patrik Hartl. V titulní roli alternují herci Jakub Slach a Honza Holík, z nichž ten druhý se představil právě hlineckému publiku. Představení pro jednoho herce zaplňuje do posledního místa hlediště mnoha divadel po celé České republice. Stejně tomu bylo i v Hlinsku, neboť hra nabídla vděčné téma o tom, co dělá muže mužem a ženu ženou, o rozdílech mezi námi, o lásce, partnerství a vtipně utajených kvalitách obou pohlaví.
Této reportáži už vám z představení více neukážeme, a to proto, abychom vás navnadili na kaleidoskop, který do budoucna připravujeme. Následující zpráva potěší hlavně lyžaře. Několik mrazivých nocí a intenzivní snaha členů hlineckého ski klubu konečně umožnila lyžování na hlinecké sjezdovce. Letošní sezóna tak oproti těm předešlým začíná o něco později, přesto nejen hlinečtí lyžaři doufají, že bude dlouhá a povedená. Teploty sestupující hlavně přes noc hlouběji pod bod mrazu konečně umožnily umělé zasněžování hlinecké sjezdovky. Ski areál Hlinsko tak mohl v neděli 3. ledna hned od rána zahájit letošní provoz a přivítat první lyžaře a snowboardisty nové sezóny. Začátkem týdne se zatím jezdí pouze na modrém svahu, na zasněžování velké sjezdovky se ale díky příznivým teplotám dnem i nocí intenzivně pracuje. O aktuálním stavu hlineckého ski areálu se můžete průběžně informovat buď prostřednictvím živé kamery na webu sjezdovky.cz nebo na internetových stránkách hlineckého ski klubu, kde jsou informace o provozu ski areálu aktuálně uveřejňovány. Jak upozorňují provozovatelé areálu, pokud mrazy vydrží, je dobrý předpoklad, že se bude brzy lyžovat i na druhém, strmějším svahu. I ten malý ale už láká desítky lyžařů a od začátku tohoto týdne se v areálu mohla také rozeběhnout výuka lyžařské školy. Otevírací doba hlinecké sjezdovky je od pondělí do soboty od 8.30 do 20 hodin a v neděli rovněž od 8.30, ale pouze do 17 hodin. Neváhejte tedy a vyrazte si zalyžovat v Hlinsku. Hlinečtí hokejisté přivítali v neděli 3. ledna na domácím ledě celek Spartaku Polička. Domácí po vánoční přestávce nevstoupili do nového roku příliš šťastně. Zřejmě se nechali ukolébat dojmem, že papírově slabší soupeř se porazí sám. V první třetině se krom úvodní šance domácí vůbec neprosadili. Hosté využili více než 3,5minutovou přesilovku, kdy po buli pálil od modré k tyči Vítek 0-1. Ve druhé třetině to postupně zkusili Dítě, Tulis a Zdražil, ale ani jeden neproměnil. Ve 24. minutě hráli domácí přesilovou hru, ze které však nic nevytěžili a navíc i hned po jejím skončení soupeř zvýšil na 0-2. O další 3 minuty později domácí prohrávali již 0-3. Naději na změnu dala branka Doležala v 31. minutě, když od modré prostřelil vše, co mu stálo v cestě a snížil na 1-3. Naděje však netrvala ani minutu, neboť Gregar pohotově zvýšil na 1-4. Ve 35. minutě využili domácí možnost přesilové hry, kdy na 2-4 snižoval Dítě po Burešově odrazené přihrávce. Bohužel za zbytečné fauly v následujících minutách pikal Zídek, Šír a nepochopitelně i Doležal a soupeř opět trestal brankou Gregara 2-5. Ve třetí třetině se domácím nedařily přesilovky. Ve 47. minutě neunesl osekávání Zobače obránce Koželuch a ve středním pásmu poslal Zobaček zemi. Za hrubost obdržel 5+20. Dlouhou přesilovku hosté dokázali opět využít a nepokrytý Boháček zvýšil v 51. minutě na 2-6. V 53. minutě ještě vykřesal šanci Plachý se Zítkem, když si chytře vyměnili puk a Plachý přesnou střelou snížil na 3-6. V 56. minutě rozhodčí neuznal branku domácích pro její dosažení rukou. Závěr utkání se tak odvíjel již z frustrace domácích, kdy po faulu Boháčka na Zítka si s ním vyřídil účet Havel a putoval následně i se Šírem na trestnou lavici, z tresty do konce utkání. Na stavu se ale již nic nezměnilo. Ze zpravodajství je to pro tento týden vše. Vysílání ale pokračuje novoročním rozhovorem se starostou města Hlinska Miroslavem Krčilem nebo kaleidoskopem z oblíbeného Věnečku. Přeji pěkný zbytek týdne a nashledanou u dalších vysílání.